lidi, já vítám u mýho prvního videa a tohle bude nesmírně challenge tady z Niklas. Čau. A vlastně v téhle challenge bude o tom, že my si naplníme vodou pusu a budeme se rozesmívat. A kdo vyplivne první vodu, No. tak prostě bude mít první 5 bodů, vyhrál a na konci můžeme udělat nějakou to, že uděláš třeba uděláš mu ořech. Uděláš mu ořech, jo? Takže jdeme na to. Skoro jsem se netrefil, jo, máš jeden bod, máš jeden bod, já jsem to pohodl právě. Máš jeden bod. Jedna. Máme tady kamaráda Pavla. Který to natáčí? Já nemůžu. Já nemůžu. Oba dva máme plus jeden bod. Oba dva stejně jsme tam byli. Už to je 3 pro mě. Počkej, 3 pro mě. Zaskočil. 4-2. Poslední. Já mu pořád vyhovořím. Mě to vůbec ale vůbec nejde.